léčníky. Sedmý den po, předpokládáme ří, a je plný ten mléčný kvůliků, tak je někde něco špatně, pravděpodobně. Tam nebyla plná kompetence v tom, že tam bylo vnímáno dostatečné množství toho LH hormonu nebo releasing hormonu, toho utilizačního hormonu. A k té ovulaci a následné odběžitého chlíska nedošlo. V takovém případě z toho výplaku nevytěžíte nic, protože všechny ty ovocity zůstaly uzavřeny v těch polikulech a vůbec k ovulaci nedošlo. Občas se to stává. Stává se to, myslím si, že někdy i kvůli tomu, že ta vnímavost zvířat na ty podávané preparáty FSH je různá. Jo? Je to prostě otázkou jedince a konkrétně jeho vnímavosti na ty aplikované hormony. A někdy ta až hyperovulace, kdy je to obrovský, tak může být kontraproduktivní nebo výkontraproduktivní proti tomu, aby vůbec v té ovulaci došlo. Je tam prostě z nějakého důvodu nedostatečné množství toho vyřešeného ovulaci. Naproti tomu, to, že tam jsou žlutá těliska, ten se den po inseminaci, tak už předpokládáme, že se tam najdou i nepotvrzená a pětná embrya. Tady i fázy 3, vlastně po tom, co došlo k ovulaci, tak vidíte to napadání těch spermí toho oocytu, který je ještě zavalený v těch koronálních buňkách, v těch koligulárních, a mělo by dojít penetraci jedné spermie do jednoho vajíčka a následné potom vyvíjení se od té zygoty přes ty dvě, čtyři a dál tak dále vlastně. K tomu embryu ve vývojové fázi časné až pozdní morvoli, kdy vlastně to jsou ty nejmladší stádia, většinou se kterými se ten 7 nebo 6,5 týden potkáváme. Zase je to v trochu individuální záležitost. Obecně jalovice, protože ovulují většinou dřív než krávy, tak mývají výplaku v starší embrya, krávy, protože ovulují později, tak ta vývojová stádia těch embryí bývají mladší. Ale není to úplně pravidlo, jo? Ale obecně tak, jako, že těch velkých číslech by to platilo. Ve stejnou dobu, co byla říje u krákyně, tak musí být i říje u příjemkyně, pokud máme využívat toho, že budeme přenášet nekonzervovaná čerstvě vypláknutá penosotropná embrya. Pak následuje ještě další poměrně dlouhá doba. Víte, že když od 285 dnů, což je poměrná doba gravidity u spotu, tak povětšinem 7, tak se dostáváme někde na 278 nebo 270 třeba dnů, po kterých ještě si musí s tím vyvíjejícím se tárodkem a potom plodem poradit ta vlastní příjemkyně, než pokud do té poslední fáze 8, a to je porození toho živého tárodka v našem případě. Tak. Je vidět, že celkově ten proces není nějak složitý, protože tady jsou opravdu popsané jednotlivé kroky a ještě bych připomněl, že tady je jeden, druhý, třetí krok a čtvrtý krok je, dejme tomu pátý, je přenos embryí. Takže celkově je ten proces jednoduchý, nicméně ta příprava je trošku zlouhavější, protože my potřebujeme manipulovat s tím, co se děje na těch vaječnících, takže v případě, že se teda vybere příjemkyně, teda pardon, dárkyně, tak od nás nebo od Davida dostanete takové schéma přesné, co kdy aplikovat. Tady si myslím, že je důležitý to dělat poctivě. Bavili jsme se o tom s Davidem a máme na to oba podobný názor, že když se něco začíná, nejsou s tím zkušenosti, tak si na to lidi dávají pozor, aplikují to tak, jak mají. Nenechávají to náhodě, ale jakmile se něco opakuje, daří se to třeba, tak už tomu není věnována taková pozornost. Ale to bohužel nemůže být příklad toho embryotransferu. Ten musí být ta příprava konkrétně tohohle toho, by měla být opravdu precizní. Opravdu to dělá divy z pohledu té výtěžnosti.
Já tady mám rozepsané jednotlivé kroky a moc se tomu nebudeme věnovat, jenom bych chtěl říct, v praxi se potkává se spoustu lidí a ty říkají, hele, tady se píchne, použím slovo estrofan, že to zná úplně každý, a ta kráva bude za 3 dny v říji. 3 dny je průměr, stejně jako 21-denní cyklus je průměr, tak 3 dny je průměr právě z tohohle toho, z těchto dvou obrázků. Strašně záleží na tom, kdy se píchne ten estrofan v úvozovkách a kdy nastane říje. Vrátím se tady k tomu obrázku, kdy je tady bod kontrola říje. My potřebujeme zkontrolovat říje i u těch příjemkyň potom, i dárkyň, abychom věděli, kdy přesně to zvíře řídilo. Takže není dobrý spolíhat na to, že se nám podíváme, jo, píchnu estrofan, za 3 dny to bude. Ale opravdu je důležitý tam chodit a kontrolovat to. A nebo využívat aspoň ty poloautomatické, samozřejmě, které jsou teďka už ve pedometry, aktivometry. Tak, David tady mluvil o superovulaci, což je teda způsob, kdy my dokážeme pomocí hormonů, který se píchají do té krávy, donutit vaječník k tomu, aby tam vyrostlo spoustu folikulů a nejen vyrostlo, ale jen potřebujeme ovulovat. Opravdu je to vysoké číslo, zhruba 80% příjemky nebo dárky, pardon, reaguje na tu superovulační léčbu, pokud je provedená dobře. Zase ve vztahu třeba k tomu načasování s ohledem na tu živí. Kdy začít se superovulací, respektive je dobrý dělat opakovanou superovulaci, není to nic špatného, ale neprovede jich třeba 10 v průběhu toho mezidobí samozřejmě. A byl tady i dotaz na tu synchronizaci té folikulární vlny a my už jsme říkali, že se potřebuje se začátkem superovulace dostat do určitý fáze té folikulární vlny. Ta fáze je 10. den. Proč? Protože tady je ten dvouvlnej cyklus, tady je třívlnej, tady je spoustu malých folikulů, které nám budou reagovat opravdu všechny na tu léčbu hormonem. Pokud to uděláme v tom cyklu, kde jsou třeba třívlny, je to takový ilustrativní všechno. A bude tady jeden velký a pak třeba více malý. Tak tenhle ten velký bude produkovat látky, které tlumí i přes ty naše hormony. Vnímavost těch malých folikulů na tu hormonální léčbu naši. Takže proto je dobrý to časovat na tohle období. Zase, ten embryotransfer by se strašně prodražil, kdyby jsme to opravdu individuálně kdybychom individuálně ty zvířata kontrolovali a šíbovali s tím harmonogramem, ano, teď je to ten ideální. To by prostě nešlo. I přes to, že prostě se někdy nemusíme trefit, tak furt ty výsledky jsou dobrý. A abychom se trefili, tak se vlastně používá to hormonální schéma, který je tady znázorněný. Taky se mě často ptají lidi, kolik je možný udělat vlastně výplachů u té krávy. Za sebou, najednou, v průběhu jednoho mezidobí. Musím říct, vrátím se trochu do historie, my jsme tady měli perfektní skupinu lidí, kteří se zabývali reprodukcí kráv na špičkový úrovni. Byli to lidi z Rapotína, kolem docenta Říhy, určitě lidi z Brna, jak zemědělci, tak veterináři, a pak třeba od nás to byl profesor Dílek, který s nima spolupracoval. Ty napsali, myslím, to je 2002, právě lidi ještě kolem docenta Říhy, tak napsali práci, vyzkoušeli to, kolik různých superovulací, tady je až 6 superovulací u jednoho zvířete za jedno mezidobí. Tak jestli se počet embryí, který vypláchli, nějakým způsobem měnil. A jestli se měnil, to je tady, počet vypláchlých embryí, a jestli se měnil počet přenosů schopných embryí, že to nás zajímá, že jo, my chceme ty embrya dobrý, které můžeme používat. Všimněte si, že tady
bylo 50 zvířat, které vypláchly jednou, 50 zvířat, které vypláchly dvakrát po sobě, s tím, že ta mezera tam byla 2 až 4 měsíce. Tak se to skoro nelišilo. 6 přenosů schopných, 5 cca. 10, 8, to je dobrý. Ale jakmile těch superovulací je víc, 4, 5, 6, tak už to je opravdu dolů. Samozřejmě nutno si uvědomit, že tím, že budu to zvíře vyplachovat takhle často, tak mu strašně prodloužím to mezidobí. Ale jde to. Určitě to jde. O tomhle už jsme se bavili, jenom bych chtěl tady ukázat, že ten výplach embryí se provádí, já to teďka trošku píším, v tom smyslu, že, jak se David říkal, vyplachuje se z dělohy, vyplachuje se konkrétně z děložního rohu, kdy se zavede kateter, zafixuje se tam na fouknutí takového balónku a ta embrya, protože oni putujou vejcovodem, ale už neputujou dělohou, tak jsou, by měly být všechna tady. Proto čím menší úsek se vyplachuje, tím větší úspěšnost toho výplachu. Když někdo bude dávat ten katéter sem a bude vyplachovat celý tohleto, tak je možný, že se mu to někdo ztratí spíš, než když to udělá tak. Já mám od Davida, taky to si pamatuju, se známe dlouho, jedno z prvních, kdy jsme se bavili o embryotransferu, tak říká jedno až dvě žlutý tělízka, to znamená jedno až dvě potenciální embrya se nevyplachují. Teď jsem řešil nějaké tvoje data a všiml jsem si, že se vyplachoval několikrát jedno žluťákový krávy. To je vždycky, když tak u dělovice, u který se předpokládá, že by ještě neměla zabřezno. Jo. A s tím, že je to nějaký extrémně zajímavý třeba zvíře, který prostě nechtějí netěžit, než ještě znovu opakovaně vyplachu. Jo, v pořádku, takže určitě i tohleto. O tom, že se to dělá 7 dní po té říky, jsme se bavili. Takhle to vypadá, když jsme tu krávu rozpůlili před zrytům, se zafixuje balonek a pomocí téhle aparatury, kde se teda vpouští vyplachovací médium do dělohy a tady se zavře ten přívod, otevře se vývod a zase přes filtr je tekutina, která se vyplachuje z toho děložního rohu. Tady čekáme teda, že budeme mít ta embrya. Je to takzvaný systém dovnitř a ven, kdy vlastně se těma jednotlivýma svorkama reguluje ten průtok tekutiny. Myslím, že doba trvání výplachu je, pozor, vyplachují se oba dva děložní rohy, protože pokud tam jsou na obou dvou vaječnících žlutý těliska, pokud tam je na jednom, tak se vždycky vyplachuje ten roh, kde je. Jak dlouho ti trvá ta procedura, když tam přijdeš k tomu zvířeti a připravíš si ho, vypláchneš a odchází s embryama? 15-20 minut. Je to opravdu krátký. Jo? Udám tak. Potom, když získáme embrya, musíme nějakým způsobem vytřídit. To je už něco, co my vlastně tu kvalitu nedokážeme ovlivnit, když se na to díváme pod tou binolupou. To už prostě dostaneme takovýhle materiál. Jsou na to pravidla, které určila Mezinárodní světová asociace embryotransferu a hodnotí se vývojový stádium a kvalita. Jednička nejlepší, čtyřka je něco, co opravdu zahodíte. Vývojový stádia jsou, tady to musíme úplně rozebírat. Je dobrý, nebo ono se zdá, že je to jednoduchý, to jsou takové ty ilustrativní obrázky, ale když vám ukážu tohle, tak jo, David už to má nakoukaný, nebo všichni, kdo to dělá, ale tak už to má nakoukaný, ale opravdu jakoby vybrat ty dobrý embrya není zase tak úplně jednoduchý a hlavně ty začínající embryotýmy třeba by mohli ještě z tohle embryo, že je dobrý, ale radši ho nevezmou. Jo? Takže i tohle se dá uvažovat, že ovlivňuje počet těch přenosů schopných embryí. Máme příjemkyně nebo nemáme příjemkyně, nevadí. Oba dva systémy se dá s nimi nějakým způsobem pracovat, obzvlášť v dnešní době, kdy jsou tak dostupné tzv. Kryokonzervační metody. To znamená, že to embryo v specializovaném
přístroj zmrazím a vydrží nám zatím si myslím furt neomezeně dlouho, protože právě v tom tekutém dusíku nedochází k žádnému metabolismu. Používají se k tomu speciální média, samozřejmě to musí člověk trochu umět. Krátkodobě se dá říct, že se dá embryo udržet 2 hodiny, já říkám radši 2 hodiny, vím, že ty máš 2 až 4, v nějaký pokojový teplotě, ve speciálním médiu, který dokáže saturovat to embryo, protože ono se ku podivu furt vyvíjí. Jo? Vy ho vytáhnete z té krávy, ale to není tak, že by se najednou zastavilo. On furt se vyvíjí. K tomu, aby bylo všechno v pořádku, co se týče legislativy embryotransferu, tak samozřejmě existují protokoly. Tady tě, když tak poprosím, zase nějaké vysvětlení k tomu. To je taková ta sluchá, neposlouchatelná část. Nemusíme do podrobností, ale no, dobře, toto všechno to dělá. Základem veškeré evidence je to, aby se včas dostali informace o rákyni a použitému býku do centrální evidence. Ne všechny součásti, většina je náma jako týmem na odběr embryí, ale konečně potom i zpracování centrální evidence, tak fungují 100% úplně spolehlivě. Takže ta problematika toho, vyklíná, jak provést tu evidenci správně. Zase, jak už jsem naznačoval, že i technologicky se posouváme a jsme vnímaví k těm novinkám a toho, co se ten byl transfer jako metody, tak týče, tak stejně tak to jde na ruku s evidencí. Já mám slíbený tamhle od Míry, že dotáhneme dokonce i takovou jako skoroplnou automatizaci převodu dat do centrální evidence, aby jsme přímo v terénu, když uděláme vlastní výplach a přenos embryí do příjemky, byli schopni odeslat ty věty centrálně tak, aby se všechno správně napárlo. Ono to funguje hodně podobně jako při inseminaci, a to když děláte výkazy inseminace, ale vstupuje do toho ještě navíc ten údaj o té matce, protože při inseminaci máte jenom na konkrétní plemenici použité hodíka, tady na konkrétní plemenici použijete kombinaci náhradní matky nebo ty donorky s tím výkem, který byl hostem. V případě toho, že to je heterospermie, což se taky teďka navyšuje, tak tam do toho se vstupuje další proměna, a to je potom ten otec. Ono se to hlásí speciálním kódem pro každé plemeno, kdy vlastně pak vám přijde podklad po narození toho telete a ta karta bude, že je to čistokrevné zvíře, když to bude hoštěné, to bude hasto. Jakýkoliv jiný plemeno bude taky stovkový, ale otec tam nebude uveden, nebo bude tam kód pro heterospermii. A ten se potom musí ten otec následně dohlásit a změnit a požádat, dokonce musí i centrálně do sebe vystavení nový karty, a potom trošku tu starou zpátky, kdy potom, když máte stanovenou paternitu nebo parentitu, tak učíte toho konkrétního výka. Trošku neúplně dobře nám to komunikuje třeba s tím ovalertem, tam prostě furt máme nějaký mouchy, protože i dárkyně nahlášení na inseminaci, anebo otelený tele, dárkyně dřív, než její samostatný tele narozený po inseminaci, tak může někdy zkomplikovat ty další informace, jako třeba počet dnů po porodu, které se dostávají zpátky z centrální evidence. Takže to není úplně vyladěný a myslím si, že to ještě chvíli bude trvat, než to bude úplně spolehlivý. Ale všechno se dá nastavit tak, aby to mohlo, jak říkám. To navíc je to, že do toho vstupuje ještě ta informace od té matky vlastní, od té matky. Když by všechno fungovalo úplně správně, tak měli byste při tom, kdy otevíte příjemkyni, přijíste jenom datum otevení té příjemkyně a karta, to je knížka, vám měla přijít od toho nového telátka, to správným bude jak ze strany fotky, tak ze strany toho hosta. Ono se to teďka trošku zpřesňuje a i víc hlídá,
protože, jak jsem už o tom mluvil, tak i výběr dárkyně je většinou na základě nějaké genetické zajímavosti a tu genetickou zajímavost z toho dnešního úhlu pohledu, tak máme 50% z toho, když necháme zanalyzovat politický péček, vlastně tu genetickou, ten genetický potenciál toho lidského jedince. Dárkyně jsou vlastně vybírány na základě, tak už je to věc jiných tradičních ukazatelů genomického hodnocení na nebo, a teďka bych to musel si rozdělit, protože jsme tady na poslání CRV, tak v různých zemích různých genetických hodnoceních, třeba z hoštinského kamene u nás v České republice, se orientujeme u to podle toho národního siháckého koeficientu, anebo toho mezinárodního adaptanoření. Tak. Takže to je evidenci asi tak krátce. Všechno. Děkuju. Ještě tady nezaznělo, jaká je vlastně úspěšnost výplachu embryí. Nicméně, už jsme se tady dotkli toho, co všechno tu úspěšnost ovlivňuje. Já, když jsem opravdu se snažil naštudovat všechny možné aspekty toho, jestli to bude dobře, nebo jestli vypláchne hodně nebo málo embryí, tak v zásadě se tam opakuje skoro všude jedna věc, a to, že je zásadní načasování toho začátku superovulace. David, my to vlastně časujeme na ten 10. den, protože to je také jakoby ideální stav, plus, minus. A kromě těch hormonů, které jsme tady zmínili v tom protokolu, který jsem ukazoval, tak jsem taky už řekl slovo ablace folikulu, to znamená odstranění toho dominantního folikulu, který tam je. Můžu s klidným svědomím říct, že je to opravdu nejistější způsob toho, jak připravit ten vaječník na začátek té superovulační léčby. Ale samozřejmě tomu musí předcházet i nějaký to hormonální ošetření. Nicméně těch lidí, kteří to tady dělají, není moc, celý to trošku prodraží ten embryotransfer, protože se tam musí jet a vlastně propíchat ty folikuly na vaječníku zhruba 36 hodin předtím, než se začne s tou aplikací, dejme tomu den a půl. Takže to je něco, co se dá uvažovat u opravdu cenných zvířat, který se třeba nedaří se synchronizovat. Za málo embryí, tak je dobrý, my ve Farmedu to děláme, takže je dobrý, kdybyste prostě měli tenhle problém, prajte se na nás, mám dojem, že to dělá i docen Čech na veterině, takže nevím, jestli ještě někdo další, Davide, nevíš ty ablace těch folikulů, kdo má zařízení k tomu, případně k tomu synchronizaci, nevím, jestli ty to máš. To děláš rukama. Takže David dokáže odstranit rukama ten jeden folikul velký, pak ty menší, což je jako taky dobrý, se dá odstranit právě už jenom přístupem ultrazvuku přes pokvu. A jak je na tom Česká republika? Embryolab je zpracovatel výsledku embryotransferu za Českou republiku. Navázali jsme s JTS spolupráci a za rok, máte úplně čerstvý data, za rok 22 tady bylo provedený 410 výplachů. A teď se dostanu k tomu, nechci, aby to znělo blbě, ale to, proč je tady David Hruška, je ten, že z těchto 410 výplachů on dělá 80% jako jediný člověk. Takže má opravdu obrovské množství zkušeností, o který se nestráhá podělit, takže za to mu patří i můj velký úst, protože je to opravdu studnice hlavně těch praktických důsledků toho embryotransferu, praktických problémů. A tady na té levé straně toho slajdu vidíte, kolik se teda udělalo v Evropě za 2021. My dáváme asi po 10 letech zase nějaký data do celosvětové statistiky embryí. Takže proto je tam prostě rok 2012, myslím, že poslední, začínáme znova. Vzal jsem si to na starost, takže budu rád, když prostě ty data budou poskytována a já to budu moct posílat dál, zpracovávat a posílat dál. Vidíte, jak na tom jsme?
porovnání s Evropou. Máme na čem pracovat, byli jsme na tom líp historicky. Ale nutno dodat, že těch výplachů byly tisíce, když se tady dělali. Kolem roku 2005, 2007, kolik? Byly na to dotace, byly na to dotace, přesně tak, to byl ten důvod, proč většina lidí to dovala. Ale... Tak, je to opravdu velké množství a byli jsme zhruba čtvrtá země úspěšnosti v Evropě, což je opravdu perfektní číslo. Myslím si, že v té době už to dělali David, dělal to i Radek Holáse, dělal to pan doktor Krontora, předpokládám ještě, to byly ty hlavní, asi vy. Winkler. Winkler, taky ještě, pravda. A už dělali no, Klubček a spolu. Jo, no, takže těch lidí tady bylo víc, teďka to hodně to uhaslo, ale ono to opravdu je výborná metoda tomu, jak vlastně získat ty perfektní potomky. Takže takovýhle stav, víc bych to nekomentoval. Suchá statistika. Už jsme se dotkli toho, jak vlastně definovat tu příjemkyni. Je určitě dobrý, aby cyklovala, aby měla správnou kondici, aby nebyla tlustá ani hubená. Hlavně z pohledu potom jednak zabřeznávání, pak i těch porodů, ať o to nepřijde prostě na konci celé té doby prostě skoro vlčí. A měla by být vyšetřena teda ultrazvukem, já doporučuju. A nejenom vajíčníky, ale i děloha. Protože ty dnešní ultrazvuky už dokážou odhalit vlastně, že tam něco na té sliznici dělohy není v pořádku a přece jenom vozu nám hlavně jde. V tomhletom případě přenosu toho embrya. Přenos se provádí chirurgicky, zase je to něco jako inseminace, ale tady bych zvedal prst, je to něco jako inseminace z pohledu té aparatury a to, že se strká ruka do rekta. Jinak, je to mnohem choulostivější akt, kdy my dostáváme to embryo tam, odkud jsme ho vyplákli. To znamená, že se vrací zpátky do toho děložního rohu. Nemůžeme ho dát do těla na začátek té dělohy, jako při inseminaci, to by moc nefungovalo. A pokud vy se strká ta aparatura do prakticky sterilní dělohy, protože ta je zavřená, krček je zavřený, tak musíme být i tak. Velmi dobrá hygiena celého toho procesu a ten technik musí být zručný. Protože jakmile on bude v mozovkách rachtat v té děloze tou aparaturou, bude se snažit trefit do toho jednoho rohu, kde má to žlutý tělísko na tom vaječníku, tak tam udělá víc problémů než užitku. Protože každá ta buňka, kterou je vystlaná ta děloha, tak může začít produkovat hormon, který posléze rozruší to žlutý tělísko a ta březo zanikne. Jo, takže proto je to opravdu důležitý dbát na to a další věc je to, že tam nesmí být moc dlouho. Je to sterilní prostředí a my tam jdeme zvenku a prostě vnášíme tam nějaký patogeny. Úspěšnost zabřeznávání tam ještě budu mít, nicméně zajímalo by mě, Davide, tvůj subjektivní názor, protože předpokládám, že to nemáš počítaný všechno. Kolik si myslíš, že zabřeznává embryí čerstvě přenešený? No je to hodně individuální, když jsou naplněny všechny ty předpoklady správně přípravy příjemky, tak pokud se použijou ta čerstvá embrya, tak tam si myslím, že to je určitě nad 60%. U těch rozmražených je to o něco nižší, ale když jsou kvalitní embrya zamražený kvalitně a kvalitně se rozmrazí a kvalitně přenesou, tak je to i srovnatelné. Tam bude něco málo nižší ta úspěšnost. Ono, ku podivu, je to fakt skoro srovnatelné, když se vezmou ty veliký data na tisíce přenosek, obzvláště soudobí, protože existují i samozřejmě historický, tak opravdu, pokud je to všechno udělané pořádně, tak tam není zase takový rozdíl. Tak a tohle je zajímavá statistika, kterou tady mám z toho důvodu, že spousta lidí právě tvrdí, že zamražený embryo je velmi jako nižší, zabřezávání po zamraženém embryu je nižší v porovnání s tím chlazeným. Tohle je statistika ze Severní Ameriky, kde mají společnost pro embryotransfer, tak lidi je tam hodně. A oni měli říct, co všechno si mysleli, že souvisí, jak velký vliv má na zabřezávání jednotlivý úkony. Tady je žlutý tělísko, stádium,
vývojový embryo, jestli je to čerstvý nebo chlazený, kam se dá to embryo, kolik je věk, jaká je historie toho té příjemkyně, jaká je kondice těla příjemkyně při embryotransferu, jak velký vliv má technik toho přenosu a jak velký vliv má kvalita toho embrya. Já bych tady, tady už řekl, ale už jsem to od něj slyšel, že přenáší někdy, že taková trojka, což je opravdu tak jako na hraně přenos za mě, i podle prostě nějakých oficiálních dokumentů, ale ano, dá se říct, že to zabřezne. Ale když to vezmeme v globálu, tak ten, ta kvalita těch embryí má opravdu obrovský vliv. Potom technik, který to provádí, to znamená, jestli to umí, a jak vypadá ta příjemkyně. Jak vypadá příjemkyně z pohledu reprodukční historie. Věk příjemkyně. Tohle čas takový vliv nemá, když to posčítáme. Je to o příjemkyni a o tom technikově, kdo to provádí a jak vypadá to embryo. Tohle tady mám ještě porovnání vlastně s tím, jak vypadá zabřezávání po přenosech, po 9 000 přenosech čerstvých embryí a něco málo přes 5 000 přenosených kryokonzervovaných embryí. Vidíte ten rozdíl, 10%, tohle je z roku 92. 30 let od toho. A moc jsme se nepřiblížili, ale furt na tom pracujeme. Nicméně, tohle to tady mám jako ilustrativní, že to je prostě výsledkově podle mě validní práce, o který se dá uvažovat. A taky jsem na začátku říkal to, že se dá uvažovat na zlepšení reprodukce u přebíhalek, když použijeme embryotransfer. Respektive, když použijeme embrya místo inseminačních dávek. Chci tady jenom demonstrovat, že v tomhletom červeným je vyšší číslo zabřezlých plemenic než při inseminaci. Tohle je inseminace, tohle je embryotransfer 70, 41, 53, 41, 50, 52. Čerstvý embrya i mražený vždycky to znamenalo v těchto pracech, každý řádek jedna práce, který to sledovali, tak tam byly to zabřezávání přebíhalek vyšší. Myslím si, že i 10% je zajímavý, pokud nemáte 5 kráv. To by byla vlastně takový nějaký shrnutí nebo znovu představení embryotransferu jako takového, který se stává z toho nechirurgického výplachu embryí. To znamená, že ty krávy jsou inkubátory, které nám to krásně všechno připraví, my to jenom vezmeme z té krávy a rychle to přeneseme do jiné. Takže dokážeme do toho procesu jakoby strkat ruce minimálně. To je super. To je, čím více to přirozený, tím je to lepší. Nicméně jsem vám ukazoval grafy, kdy právě tenhle ten způsob, a já si nemyslím, že to je dobře, jde takhle, se blíží ke konci. A naopak tohle ještě nedosáhlo a zdaleka to nedosáhlo vrcholu. To je ta takzvaná in vitro produkce embryí. Je to poměrně složitý proces právě proto, že my musíme simulovat ty podmínky v té krávě. To znamená, že my taky vybíráme dárkyni, taky si ji nějak připravíme. Nezbíráme embrya, sbíráme vajíčka a ty musíme v laboratoři připravit tak, aby byly oplození schopný, v laboratoři je oplodní, v laboratoři musíme upéct ty embrya a pak je buď to přenášíme, nebo se kryokonzervuje. Tady je ten vlastně celý proces uvedený na obrázku a ten výběr dárkyně pro tuhletu metodu je v zásadě podobný. Nicméně může mu být věnovaná spíš větší pozornost, ne? Pozornost než menší. A jenom tady řeknu, proč je vlastně na vzestupu tato metoda. Protože
je chov hospodářských zvířat, je obchod především, je to business, a ty lidi se naučili se používat embrya vytvoření k obchodování. A kromě toho můžete získat díky této metodě z těch matek, potenciálních matek výpust, tak můžete získat mnohem víc embryí za celý ten život. A to jakoby opravdu mnohonásobně. Protože ta biologie jako taková má své limity, ale my tu biologii tady tímhle tím strašně nahrazujeme. Ale má to samozřejmě svý vztahy. Ten výběr je hodně podobný, tomu se teda nebudu věnovat, a jenom bych vám chtěl tady představit, jak ta metoda vypadá. Protože David říkal 15-20 minut, že mu trvá kompletní výblah. To je perfektní. Bohužel se k tomu nikdy nedopracujete touhletou metodou. Tady jste tak na půl hodině, 35 minutách. Ono to se to jeví jako, že to není velký rozdíl, ale celkově ta příprava, než to tam navezete, připravíte, tak je trošku delší. Vy tomu potřebujete totiž mnohem víc věcí, protože vy vybíráte vajíčka ze šivý dárkyně. Můžeme samozřejmě používat i vajíčka z vaječníku, který nám dají z jatek. To není problém, ale to je vlastně jednorázová záležitost. Takže vajíčka se získávají tak, že se do pochvy zasune ultrazvuk a propichuje se vaječník, který máte zobrazený na ultrazvuku, a vysávají se jednotlivý vajíčka. Ty stejně potom se prohlídnou pod binolupou, jakým způsobem se uchovají, připraví se pro transport do laboratoře. Tohle všechno se dá udělat na farmě bez jakýhokoliv problému. Co mě vždycky tak jako to, co nejhorší, je fixace té dárky. Protože spousta lidí není zvyklá na to, že to zvíře se nesmí hnout, nebo se musí dívat úplně minimálně. Protože vy se snažíte odpíchat takhle ty folikuly jednotlivý. Vidíte, že to zmizí, mě vysávají. A tohle tady někde má třeba 2 mm. Je to opravdu jako taková vyplačka. Takže ty folikuly tam spoustu, tady si pravděpodobně ten vajíčník připravili tak, že použili ty hormony superstimulační jako při embryotransferu, ale takhle jednoduše se vlastně sbírají ty jednotlivý vajíčka. A můžete to dělat, když to vidíte, tak vám to řeknu, můžete to dělat 2x týdně, tej krám. Nicméně stejně jako u klasického výplachu embryí, záleží i tady na dárkyni, kdy to jsou ty jednotlivé sloupečky, jsou jednotlivé krávy. A tady vidíte, kolik embryí vlastně po celém tom procesu dokázali získat. Od téhle dárkyně až pod tuto dárkyně. A tady je, že tuto tu vlastně dělali 5x. Furt stejný. Tuhle dělali 8x. Furt stejný výsledek. Těžko říct, co zatím je. Jsme to tady ještě glosovali. Spoustu věcí, ale spolu si jako myslím, že to má spojitost s tou genetikou. Prostě buď to je to dobrá dárkyně, anebo je to dárkyně, která je horší, dostanete z ní něco, ale nikdy to nebude tak, že bude mít prostě jako místo 5 embryí 20. No? Prostě je tak nastavené. Nejenom to, že se dají ty oocity na tuto tu in vitro produkci získávat 2x týdně, ale je dobrý si uvědomit, že se dají získávat téměř po celé životní samice. Kromě posledních 2/3 březosti. Jinak pořád. Jakmile začíná se ujemnit, už u velmi mladých jalovic, myslím, že 7. měsíc, 6. měsíc si dá laparoskopicky, si dá trošku jinak. Ale už v pubertálních jalovicích můžete prostě co 14 dní zní plavit embrya a vy je vlastně hormonálně neovlivníte. U kráv, pokud jsou v anestru, to znamená neovulují, nemají cyklus. Ty, který jsou acyklický, ty, který mají dlouhý cyklus, krátký cyklus. Ty, který normálně cyklují, ty, který jsou březí. A
Obecně se to dělá jednou týdně. Může se dělat dvakrát. Pokud se to dělá jednou za 14 dní, tak je vhodná ta stimulace tím hormonem, který se používá při klasické superovulaci. A namnoží se nám tam vlastně ty folikuly a můžeme si to sbírat tak, jak jste viděli na tom videu. Nicméně zajímavý, že pokud se to dělá jednou za 14 dní, tak těch návštěv je tam mín a vlastně v rámci 14 dní, že to děláte dvakrát jednou nebo jednou, dokážete získat výsledky. Ale je to samozřejmě dražší, pokud tam někdo musí jezdit a tu práci udělat. A jak jsem říkal, tohle všechno, o čem jsem mluvil, dá se udělat na farmě, ale pak to musíme vzít a hodit to do laboratoře. Protože ty ovocety nejsou oplození schopné. Takže se používají speciální inkubátory, kde ty vajíčka dozrávají právě do té fáze, kdy k ním můžeme přidat spermie a oplodnit je. Jak vidíte tady, tak je to stejný jako s embryama. To, že z nějaké krávy dostanu 20 ovocitů, ještě vůbec neznamená, že všech 20 bude použitelné, tak to prostě není. Takže zase musím vybrat ty, u kterých má smysl pokračovat dál v práci. Oplození se zase děje na Petriho misce a tak, že se teda použije nějaký semeno, dýka, přidá se to k holocitu, nechá se to 24 hodin spolu zase v tom inkubátoru a pak se s tím pracuje dál. Je dobrý si uvědomit, že ta in vitro produkce zase neznamená, že úplně každý ví, má sperma na to, aby se dalo použít. Hodně z nich to sperma tak dobrý má. Obrovskou výhodou tohodle toho postupujete to, že můžete použít na každý vajíčko, který máte, můžete použít jinýho výka. Takže vy z jednoho vlastně toho výplavku těch vajíček můžete získat embrya od několika výků. Což je, může být pro někoho zajímavé. Když se ty oocyty oplodní, tak tady vlastně vidíte, jestli to je vidět, nevím přesně, tady všichni spermie, které se pohybují, těch vajíček je tam víc. Tak pak probíhá vývoj těch embryí zase v takovém inkubátoru, kde dokážeme sledovat jednotlivý vývojový stádia. Jenom připomenu, že se embrya vyplachují v tomhle nebo v tomhle stádiu. Jo? Při klasickém embryotransferu. A jaká je výtěžnost téhletý metody? To je samozřejmě otázka, která musí padnout a je dobrý na ní odpovědět. Ale ta odpověď není úplně jednoduchá, protože bychom tady mluvili s Davidem o tom, že vlastně je spoustu faktorů, který to ovlivňuje. Který můžeme, anebo nemůžeme ovlivnit. Nicméně si myslím, že nějaká systematická práce v této oblasti v České republice má smysl. A vidíte, že když se vrátím k těm faktorům, tak pokud jsou prostě zvířata, které mají v průběhu, nebo když tam přijede někdo a mají velký počet folikulů, to znamená velký počet vajíček, který vy v tu dobu můžete získat, tak třeba od jedné dárkyně můžete mít 9 nebo 7 embryí. Pokud ty vaječníky jsou obsypaný těma folikulama. Pokud úplně obsypaný nejsou, tak jste na tu jednu aspiraci zhruba na 1 až 1,5 embrya, 1,7 embrya. Takže když to převedu do té matematiky jednoduchý, tak za týden můžete mít 2 špičkový embrya, budete jich mít i víc, který nejsou tak dobrý, ale tady se to počítá vždycky na to jakoby jedno, 1,5 špičkový embrya, který vám můžete zamrazit anebo přenést. Takže se zdá, že ta výtěžnost není taková. Ale tady nejde o to, že tato metoda, ona se nemůže posuzovat podle té jedné aspirace. Ona se musí posuzovat z toho úhlu pohledu, že to můžete dělat právě opakovaně. To je ta její největší výhoda. Ty in vitro vyprodukované embrya se samozřejmě taky kryokonzervují,
Můžeme použít dvě metody, ale ta klasická biokonzervace, o které jsme tady mluvili, tak je nejvyužívanější. Tady přenášeli zhruba 500 embryí, právě takhle vyprodukovaný. Řezost průměrná byla 48%. V této práci uvádím výsledky, tak tady byly mražení a čerstvý embrya. U čerstvých embryí dosahovaly 41%, 40 umražených, 35. den. Pak to trošku slezlo, ale pohybovalo se to furt nad nějakých 38%. Ty embrya in vitro a in vivo se samozřejmě liší, protože my je vytáhneme z toho fyziologického prostředí. Jsou tam nějaký spíš problémy, než že by získávali na kvalitě, to je taky nutný přiznat. A je to vlastně nejdynamičtěji se rozvíjící jakoby vědecký obor, co se týče nějakých embryí uspotu, protože embryotransfer, to už je 100 let stará záležitost. Prakticky ta příprava, to je strašně starý všechno. Ale ty in vitro podmínky, ty média, které se používají na to, aby se tam dali ty embrya a kultivovali se těch 7 dní, tak to pořád se vymýšlí, jak to udělat a ty strašně se to zlepšuje. Dejme tomu, každých 5 let je vidět ten skok o nějaký 2-3% v té úspěšnosti té metody, což je strašně moc. Budoucnost této metody je opravdu spatřována v tom, že se budou ty embrya genotypizovat. To znamená, že vy získáte vajíčka, uděláte z nich embrya v laboratoři, v laboratoři získáte nějaký buňky z těch embryí a využijete prostě současné techniky k tomu, abyste si je genotypizovali. To získávání těch buněk se nejčastěji děje tímto způsobem, že se ty embrya nějakým způsobem naruší takovým mikronožem, vezme se pár buněk, ty se použijou. Ku podivu, tyhle embrya se dají zamrazit. Není tam zase tak velký rozdíl, jak bych očekával úspěšnosti zatřezávání biokonzervovaných embryí. Nebo se dají samozřejmě přenést, ale to trošku nejde ruku v ruce s tím, že byste si je nechali a počkali na výsledek ty genotypizace. A tady vidíte, jaký rozptyl je řezosti po přenesení právě těch nařízlých embryí, nebo 30 až 60% zamražených embryí. Takhle rozřízlý. Tam bych chtěl poděkovat práci, kterou dělal paní profesorka Lukatářová a pan docent Čech z Brna, který to krásně takhle dokázali i nafotit a opublikovat. Takže když to zrekapituluju, tak opravdu ten klasický výplach embryí je jednodušší, než se možná může zdát po tom, co jsme se tady s Davidem takhle rozpovídali. Musíte si vybrat nějakou dárkyni, dostanete nějaký super nějaký schéma, jak se s tím zvířetem popasovat. Pak tam někdo přijede, nějaký embryotým, vypláhne ty embrya, zkontroluje, jaký jsou kvality, určí, který embrya jsou použitelné a který ne. Ty použitelky se buď to můžou přenést do příjemky, anebo jednoduše zakonzervovat, kdy se dají použít, když vy budete mít k dispozici příjemkyně. Opravdu není čeho se bát, není to složitý. Jediné, co musíte udělat vy jako majitele nebo zootechnici, jako farmáři, tak si musíte vybrat tu dárkyni, případně pokud máte, tak ty příjemkyně, a pak někomu zavolat. Lepší fotku jsem nenašel. A co uděláme my jako ty embryotýmy? Připravíme schéma toho embryotransferu, provedeme kompletní výplach, nebo kompletně ten výplach získání, hodnocení, konzervaci. Komunikujeme i s Českou rasovou společností chovatelů a dokážeme připravit i vlastně administraci toho mezinárodního prodeje. Tímto bych vám chtěl za mě i za Davida poděkovat za pozornost a když byste měli nějaký dotazy, budeme rádi.